Mickey. Na jaký server půjdem? Same! Midikon, promiň. Takže na jaký? Lidé, jak tam jsou ty getdowny? Kdo to je tam Nikola Nová? To je moje kámoška. Kámoška, jo? Kámoška. Já už tam jsem. A mohli bychom jít s Kigolem. Lidé, jak tam jsou ty Kigolem? Hej, a myslím, že on jde v tým, Nová. On jde v tým streamu. Slyší. Já vím. Já vím. To je moje kámoška. Kámo? Ňa, jsme jít. Hej, a myslím, že on jde, Nikola Nová. On jde v tým streamu. Slyší. Já miluju Minecraft. Je to zase, ten jsem rád. Já rád kadím. Kámo?
Asi se něco stará, si šel na záchod. Nikolanová. On je v tým stru... Dobre, som tu. Seš tu? Jojo, som na majitkonu. Petře, já tě vůbec neslyším. Teď mě slyšíš, tak přestaň si ze mě dělat prdel. Dobrý, už to je lepší. Hej, a myslím, že... Seš, kde seš? Na Sky Golems. Nebo, jak se jmenuje. Ok, Sky Golems. Jo. A pod, jo, aha. Ten server, ne že půjdeš na něco jiného, protože já jsem to ještě nezapla, aby to viděl, jo? Hej, a jako ty jdeš úplně k tomu, tak to jako nejde, ty vole. Pojď vedle mě. Tam. Dělej tady, ne, už nevíš, jak vypadám. No, hej, oni už ví, že tu jsi, tak byš vedle mě. Aha. Okej, okay, čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. To musím přejmenovat. Baba, pa, no mama. Okej. Ahoj, ahoj. Ahoj. Nazdar, nazdar. Počkej, já nebudu mluvit. A jak ti půjdeme? Půjdeme. Fortress 3. Team Red. A tam je Fortress 2. Jo, rychle, ty vole. A pojď rychle, Redko. Jo, jsem. Já má. Aha. Počkej chvilku. Jo. Dobře, jsem tu. Dáme, co mám dělat? Má. Co mám dělat? Co tady mám dělat, mám skákat dolů. Co? To je hustý. Kde skáčíš? Já to je. To je tady. Petr si proti pína mě. Tadá. To je prostě divné. Petře, máš vyprej mikrák. Jsi tu? Čekej. Jo. Jo.
to je to starý, to je akorát jiná minihra. Takže kopíme si to moky. A můžeme... To špadá. Odpojím. Petra. Co děláš? Tady máme počkat. Kde jsi za to banka? Je, headstowny. To chce headstowny. 15 headstowny. Utíkám. Konečně. A. 38. Jsi tu? Jo, jsem tu. Jo, řekni něco. Já nevím, ale je. Slyšíš mi lépe? Jo, aha, chápu. Řekni něco. Počkej. Už to je dobrý. Týma se redstone, já to nemám. Pár je blajk. Takže ale už tě slyším. Dobře, takže jako dobrý. Jaký redstone je? Co? Tady má. No. No, to slyš. Au. Petře, už se zapni mikrát, já tě slyším dobře. Wow. Ne, já nevím, co jsi. Mám bůčku. Aha, tak dvě bůčka, chápu. Naše trňák. Moc.
A to, že takhle guje, ty vota, tak jsem chcíplná. Ty jo. Můžeš mluvit, jo? Jo. Ale já teď chvilku nebudu, jo? Teď se up, up na tom set. A to snít potichu. A dobře na vůčka. Mě zrovna obchoduju, takže bych mohl mít šanci. Jo, je to trochu zničený. Pojď, jo! Dobře, já. Tam teď, jako se mi to pomočilo. Petře, ne, půjdeme na ně ráž. O, díky. Petře, půjdeme, napiš do četlesly, tak čekaj, já si nakoupím jen věci a půjdeme. Tohle. Si koupím nějaký jídlo. Jseš tu? Petře, já tě vůbec neslyším. Ty mě slyšíš, tak přestaň si ze mě dělat prdel. Dobře, už to je lepší. Kde jseš? Na Sky Golems. Nebo, jak se jmenuje. Sky Golems. Jo. A pojď, jo, aha. Jenom na ten server, ne že půjdeš na něco jiného, protože já jsem to ještě nezapla, aby to viděl, jo? Hej, a jako ty jdeš úplně k tomu, tak to jako nejde, ty vole. Pojď vedle mě. Tam. Dělej, tady. Ne, už nevíš, jak vypadám. No, hej, oni už ví, že tu jsi, tak byš vedle mě. Aha. OK, čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. To musím přejmenovat. Baba, pa, mama.
Ahoj. Ahoj. Nazdar. Počkej, já nebudu mluvit. A jak ti půjdeme? Půjdeme. Fortress 3. Team Red. A tam je Fortress 2. Jo, rychle, ty vole. A pojď rychle, Redko. Jo, jsem. Já, máš. Aha. Počkej chvilku. Jo. Hrajeme, co máme dělat? Co máme dělat? Co tady máme dělat, máme skákat dolů. Co? Hrajeme, co máme dělat? Co máme dělat? Co tady máme dělat, máme skákat dolů. Co? Bude skasitný. Já to je. Co je tady? Petr si prostě pína mě. Tadá. Tadá. Petře, máš vyprej mikra. Jsi tu? Čekej. Jo. Tady je na mě nehrá. Takže kopíme si bloky. A můžeme... To spadá. Mm. Okej, čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. To musím přejmenovat. Baba, mama. Okay.
Ahoj. Nazdar, nazdar. Počkej, já nebudu mluvit. A jak ti půjdeme? Půjdeme. Fortress 3. Team Red. A tam je Fortress 2. Jo, rychle, ty vole. A pojď rychle, Redko. Jo, jsem. Já, máš. Aha. Počkej chvilku. Jo. Hrajeme, co máme dělat? Co máme dělat? Co tady má dělat, máme skákat dolů. Co? Kde jsme všichni? Já to je. Co je tady? Petr si prostě pína mě. Tadá. Petře, máš vyprej mikra. Jseš tu? Čekej. Jo. Baba, mama. Ahoj. Nazdar. Počkej, já nebudu mluvit. A jak ti půjdeme? Půjdeme. Fortress 3. Team Red. A tam je Fortress 2. Jo, rychle, ty vole. A pojď rychle, Redko. Jo, jsem. Já, máš. Aha. Počkej chvilku. Jo. Hrajeme, co máme dělat? Co máme dělat? Co tady má dělat, máme skákat dolů. Co? Kde jsme všichni? Já to je. Co je tady? Petr si prostě pína mě. Tadá. Tadá. Petře, máš vyprej mikra. Jseš tu?
Čau. Tady, to je kore, jiná mi nehrá. Tým rád. A tam je Fortress 2. Jo, rychle, ty vole. A pojď rychle, Redko. Jo, jsem. Já, máš. Aha. Počkej chvilku. Jo. Hráme, co máme dělat? Co máme dělat? Co tady máme dělat, máme skákat dolů. Co? Kde jste všichni? Já to je. Co je tady? Petr si prostě na mě. Tadá. To je prostě divné. Petře, máš vyprej mikrák. Jsi tu? Čekej. Jo. Tady, jiná mi nehrá. Takže kopíme si bloky. A můžeme... To spadá. Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm.